Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás z webu životbezraní.cz. kde jsme pro vás připravili nový článek s názvem Občanský zákoník každého bohatého muže i ženy. Osm zákonů, kterým potřebujete rozumět, pokud jde o vaše peníze. Existují nějaké zákony, které byste měli znát, pokud jde o vaše finance a možnosti dosažení finanční svobody? Ano. Přečtěte si tento občanský zákonník. Jestliže jste měli možnost číst knihu Nejbohatší muž v Babyloně, pak pravděpodobně budete souhlasit, že by to měl být občanský zákoník pro každého muže i ženu, kteří touží nejen po tom, jak se stát bohatými, ale prostě jak žít lépe. Kniha vám předá základní pravidla, která pokud se pravidelně a vytrvalé dodržují, tak mohou velmi významně pozměnit vaše konto. Umožní vám však také, abyste se nemuseli honit za penězi v každodenním zhonu a kolotočí pracovních povinností, tak jak to zažívá většina lidí, ale abyste donutili peníze pracovat pro nás, pro vás, a mohli jste tak žít život bez zhonu a finančního stresu. Kniha nejbohatší muž v Babylonie je velmi úzká a budete ji mít přečtenou za pár hodin. Jednoduše se čte, ale pravidla, která obsahuje, jsou mocná, pak když se dodržují. Jak už bylo zmíněno, jde doslova o občanský zákoní každého muže či ženy, kteří ve svém životě touží po něčem více než jen standardní každodenní stávání pět dní do týdne, 11 měsíců do roka, po 45 až 50 let a pracovní nacezení do konce svého života. Dveře velkého úspěchu se však pohybují na drobných pantech denodenní disciplíny. Ať už se podíváte na jakýkoliv úspěch v jakékoliv oblasti na, nejakého, jakéhokoliv člověka, to, co mají společné, je, že se svému umění, tedy podnikání, psaní knih, skládání hudby a podobně, věnují každý den. Žádný úspěch nebyl vybudován přes noc. Je to o každodenní práci a každodenním aplikování nástrojících myšlenek. Jestliže vás toto téma zajímá více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Hezký den.